Tak dobrý den, já vás vítám u dnešního tématu. Budeme mluvit o mechorostech, takže navazujeme na řasy, o kterých jsme mluvili posledně. Pro mechorosty je typická rodozměna. Už víme, že gametofit převažuje nad sporofitem a že vodivá pletiva u mechorostů jsou nedokonale vyvinutá. Tady je životní cyklus, který jsme už jednou měli, a tak jenom pro zopakování. Takže začíná to tak, že výtrus, který má poloviční počet chromozomů, dopadne na zem, na zemský povrch, začne klíčit, vytváří se taková zelená vláknitá rostlinka, která se nazývá prvoklíček, protonema. Z prvoklíčku vyrůstají mechové rostlinky. Na jednom prvoklíčku těch mechových rostlinek může být několik. A ty mechové rostlinky mohou mít různý tvar. Tady máme takovou tu typickou lodyšku a lístky, ale třeba u porostnice mnohotvárné je to takový lupenitý tvar. Takže ta rostlinka, zelená rostlinka, může mít různý tvar, potom se podíváme. A pořád ještě tady tohleto všechno je gametofit, takže gametofit od výtrusu, vlastně tohle všechno je gametofit. Na tom gametofitu se tvoří pohlavní orgány, ty samčí, což je tady toto samčí, se nazývají pelatky a samičí pohlavní orgány se nazývají zárodečníky. Vidíte, že tady v tomto případě máme vlastně rostlinu dvoudomou, kdy zvlášť se tvoří samčí rostlina a kdy zvlášť se tvoří samičí rostlina, ale některé mechy to mohou mít tak, že mají ty prvoklíčky zároveň samčí i samičí, že vlastně tvoří jak samčí, tak samičí pohlavní buňku. Pelatky, pro ty, kdo uvažují o semináři, tak latinsky anteridia, pro ostatní není potřeba. V nich se tvoří samčí pohlavní buňky, které mají dva bičíky. A samičí jsou tedy zárodečníky, zase pro zájemce archegonia, a v nich se tvoří vaječná buňka. Spermatická buňka, která se tvoří tady na pelatkách, tak na těch anteridích, tak spermatická buňka pomocí kapky vody, například při dešti, při mlze, při rose, se dostane k vaječné buňce. My tady ty dvě rostlinky máme poměrně daleko od sebe, ale ve skutečnosti v tom mechu víte, že je jedna rostlinka vedle druhé, takže to nemají daleko. Stačí kapka vody, spermatozoidy proplujou tou kapkou vody a dostanou se k vaječné buňce. S tou vaječnou buňkou splývají a vzniká zygota. Zygota už má 2N, to znamená, že začíná sporofit. Zygotou začíná sporofit. Zygota se dělí a potom vytváří ten vlastní sporofit, takže dělením té jedné buňky původní vzniká sporofit. Všechny buňky sporofitu mají 2N chromozomů. Sporofit je závislý výživově na gametofitu. Takže výživa závislá na gametofitu. Sporofit je tvořený nohou, štětem a tobolkou, ještě se pak podíváme. A v tobolce potom probíhá mejoza, probíhá tam redukční dělení a zase vznikají výtrusy, které mají poloviční počet chromozomů, takže N. Tady máme ještě jednou ten samý životní cyklus, tak tady máme mejozu a vznik výtrusů, které už mají poloviční počet chromozomů. Výtrusy dopadají na zem, zase máme rostlinu, která je dvoudomá, takže zvlášť vyrůstají samčí, zvlášť samičí pohlavní orgány. Tady vidíte ty samčí anteridia, samičí archegonia. V archegonii je vajíčko, v anteridích jsou spermatické buňky, v kapce vody dojde ke splynutí a tady toto je vlastně zygota. A ze zygoty začne klíčit štět s tobolkou a takhle potom vypadá ten hotový štět s tobolkou. Proběhne mejoza, vypadnou výtrusy a znova se celý cyklus opakuje. Takhle vypadá prvoklíček, abyste si představili, jak vypadá, je hodně podobný takové vláknité řase, takže ten výtrus vyklíčí v prvoklíček podobný vláknité řase. No a teď jdeme na jednotlivé zástupce, takže první skupina jsou hlevíky. Hlevíky mají velmi redukovaný prvoklíček a příkladem je například tady tento hlevík tečkovaný. Další skupina jsou játrovky. Játrovky mají také velmi redukovaný prvoklíček a vidíte, že ta stélka není tvořená lodyžka lístky, ale je tvořená takovými lupeny, takže stélka je lupenitá a nejtypičtější, nejznámější zástupce je porostnice mnohotvárná. Porostnice mnohotvárná má dvoudomý gametofit zase, to znamená, že jsou zvlášť samičky a zvlášť samečci porostnice. A pohlavní orgány má na takových nápadných
terčících, na takových nápadných stopkách, tak to vypadají samčí pohlavní orgány. Takže tohle, tady ty zelené lupeny, to je gametofit. Tady pomocí těchto útvarů se rozmnožuje nepohlavně, ty nás nezajímají. Tohle to je, teda teď nás momentálně nezajímají, tohle to je gametofit. A tady na tom gametofitu, pořád ještě gametofit, vyrůstají pohlavní orgány, které jsou v tomto případě samčí, takže tak to vypadají samčí pohlavní orgány. A tady máme oboje dvoje, tohle to jsou archegony, a to znamená samičí pohlavní orgány, takže samčí pohlavní orgány, a tak to vypadají samičí pohlavní orgány. Ve spodní části mají potom vajíčka, jsou na takových stopkách. Porostnice mnohotvárná je poměrně častý druh. Poslední skupinou mechorostů jsou mechy, takže to je to, co si většina lidí představí, když se řekne mechorosty, tak si představí mechy. Mechy rostou ve skupinách, rostou v takových mechových polštářích, to napomáhá i rozmnožování, tomu přenosu spermatických buněk v té kapce vody. Pokrývají většinou velké plochy, prvoklíček je dobře vyvinutý a připomíná zelenou řasu, jak jsme si ukazovali předtím. Lístky, filoidy, ještě to nejsou pravé listy, protože nemají tu vnitřní stavbu, nemají ta vodivá pletiva, takže nemají stavbu pravých listů, tak tomu říkáme lístky, nebo také filoidy, zase pro zájemce filoidy, se nacházejí na lodyžce, která se nazývá kauloid, a vyrůstají v takové husté šroubovici. Takže lístky vyrůstají na lodyžce v husté šroubovici. A v zemi kotví tu rostlinu příchytná vlákna, nebo také rizoidy. Ten gametofit může být buď jednodomý nebo dvoudomý, to znamená, že na tom jednom gametofitu, se mohou tvořit jednak samčí, jednak samičí pohlavní buňky, anebo některé můžou být jenom samčí a některé jenom samičí. Sporofit je nezelený a je tvořený štětem a tobolkou. Tobolka může být krytá někdy čepičkou. Středem lodyžky a středem štětu může u některých mechů vést takové nedokonalé vodivé pletivo, jakoby náznak nějakého vodivého pletiva, je to nedokonalý cévní svazek. Ale povětšinou teda cévní svazky nemají, proto tělo mechů ještě označujeme jako stélka. Takže vidíte, že nejsou rozlišené lístky, nemá listy lodyhu, takže toto lístky, lodyžka, proto tomu říkáme ještě stélka. Takže nerozlišené tělo, stélka. Jednotliví zástupci, asi nejčastější nebo jeden z nejrozšířenějších mechů vůbec je ploník obecný, se kterým se můžete setkat třeba na okrajích lesů, tvoří takové rozsáhlé polštáře. Tady tohleto je pouze gametofit a tady vidíte, jak z toho gametofitu vyrůstá ten sporofit, takže štět s tobolkou. Dalším zástupcem je bělomech sivý. Bělomech sivý tvoří takové husté, tuhé bílozelené polštáře, nejčastěji v jehličnatých lesích. Tady máte vytažených několik těch mechových rostlinek, které dohromady tvoří bělomech sivý. Dalším zástupcem je skrutek vláhojevný. Skrutek vláhojevný je jeden z mála mechů, který roste na zdech, který roste na spáleništích, takové jako neúplně typické stanoviště pro mechy. A ten název skrutek vláhojevný odpovídá skutečnosti, protože podle vlhkosti se buď napřimuje nebo skrucuje, při větší vlhkosti se štět napřimuje. Nedá se v celku skrutek vláhojevný, obzvlášť pokud má ty sporofity, tak se nedá s ničím splést. Další skupina nebo další typ mechu je trávník, trávník Schreberův, roste právě často v trávě. A potom je to rokyt cipřišový, který má takovou načervenalou tu lodyžku s lístky. Dalším zástupcem je měřík příbuzný, který má tenké, takové lupenité lístky. A poslední je rašeliník. Rašeliník je zajímavý tím, že nemá příchytná vlákna. A vlastně v té spodní části, kde mají ty mechy většinou příchytná vlákna, tak tam ten rašeliník neustále odumírá, takže na bázi neustále odumírá. Nemá teda příchytná vlákna. A naproti tomu na vrcholu, v té vrcholové části, stále dorůstá. Má dva typy buněk. Jedny jsou zelené a obsahují chloroplasty a slouží k fotosyntéze. A ty další jsou mrtvé, jsou vlastně bezbarvé a slouží k zachycování vody. Mech rašeliník je schopný zachytit možná až 20násobek množství vody, kolik sám váží v suchém stavu. Takže je to taková jako houba na zachycování vody. Pro člověka je důležité, nebo je to důležité pro ekosystémy, ale pro nás lidského hlediska, že ta spodní část, která odumírá, tak za nepřístupu vzduchu tvoří rašelinu
A rašelina se využívá například k léčbě, k různým rašelinným zábalům, toho se využívá třeba v lázních Třeboň, nebo v některých zemích se používá i k topení, jako je třeba Lotyšsko nebo Estonsko, kde je toho rašeliníku více, takže se využívá k topení. A nejznámější asi využití je na výrobu zahradnických substrátů. Když půjdete do zahradnictví, tak si koupíte substrát, který obsahuje rašelinu. Rašeliníky nemohou žít na zásaditých půdách, například na vápnitých, potřebují pro svůj růst kyselé prostředí. To je asi všechno, ještě význam rašeliníku, tak už jsem říkala, zadržování vody, velmi důležité, obzvlášť v dnešní době, kdy bojujeme se suchem, takže je to taková vlastně houba, která nasává vodu a pak ji pozvolna vypouští. Je to, mechy fungují jako ochrana před erozí, protože pokrývají skály. Právě hodně často se vyskytují na takových místech, které nejsou osídlené těmi vyššími rostlinami kvetoucími, takže například polární oblasti nebo v horských oblastech vlhkých. A tam se vyskytují mechy a chrání půdu před erozí. No a jak už jsem říkala, tak význam například pro člověka, teda pro výrobu rašeliny. Takže to je o skupině mechorostů všechno, ještě projedu zdroje a těším se s vámi na příští online hodinu. Naschledanou.